Dobrý den, v dnešním videu se podíváme na nožík od výrobce Mikov s označením stovka, přesněji 100NH7A, což je vlastně vidět tady na balení. Nožík má 7 funkcí, vlastně větší čepelku, menší čepelku, potom má tady otvírák na konzervy, otvírák na lahve se šroubovákem plus odizolováč drátů, pilku, pak tady má ještě tady je vlastně bodák nebo průbojník a vývrtka. Ten nožík je téměř nepoužitý, jediné co jsem dělal, tak je, že jsem zkoušel ostrost na papíru, což se chvilku můžem ukázat. Jinak na tom noží mě na první pohled zaujalo, nebo spíš překvapilo to, že ten bodák vlastně není ostrý. Většinou ty bodáky mývají ostří. A potom zpracování té pilky, což si za chvilku ukážeme. Když jsem vlastně mluvil o tom papírku, jak si to můžeme dneska ukázat, jak to bude řezat. Asi to pozavírám. Tak. Takže to bylo jediné, co jsem s tím nožem dělal, takže jsem to zkoušel jako takhle na papírku. Takže nůž řeže celkem, no, neřeže vyloženě dobře, ale ani špatně, řekl bych takový průměr. Ještě se můžeme podívat na tu malou čepelku. To vypadá, že je na tom, bude zhruba stejno. Ještě jsem zapomněl zmínit, že střenky jsou z plastu a čepele jsou z nerezové oceli 420. O tvrdosti 52 až 55 HRC, což se teďka přiznám, nevím přesně, co znamená, ale když si to dohledám a dám to do popisku. A to by bylo tak k tomu úvodu téměř všechno. Ještě si ukážeme tu pilku, což mě hodně překvapilo. Teďka to asi nebude vidět moc dobře, ale kvůli tomu jsem byl u kamaráda, který má lepší kameru a teď mě to nafotil a natočil, takže to tam to přiložím teďka do videa. Teďka tady na tom videu by mělo být lépe vidět, jak jsou ty zoubky některé křivý, někde jsou otřepy, je to prostě takový za mě špatně zpracovaný. Pak tady ještě přikládám fotku, na které by to mohlo být vidět ještě lépe. A dál tady mám ještě pro porovnání Victorinox. Ta pilka je špinavá, ale je vidět, že je používaná a ten Mikov, že je nepoužitej. Ještě si ten nožík můžeme zvážit a změřit, tak začneme od váhy. Takže váha nožíku je 91 gramů. A dílka je 9 cm. Když bude v otevřeném stavu, tak je dílka necelých 16 cm, dílka čepele celkově je 7 cm, dílka ostří čepele je 6 cm. Co se týče pilky, tak tu změřím dílku a její tloušťku až před samotným řezáním, protože teďka u sebe mám šupleru. A to by bylo na úvod tak všechno. Teď půjdu testovat a na konci videa udělám nějaký zhrnutí. Takže oříznout si opíkačku by neměl být problém, tady to je suší dřevo, tak to jde o něco hůř. Můžeme zkusit ještě tady na jiném dřevě. Takže na nějaký základní práce by neměl být žádný problém. Potom je tady ta malá čepelka. To bych řekl, že je na odvírání dopisů, já jsem to opřímně nikdy nepoužil. A můžeme si to zkusit ještě na papírku.
normální, že jako nějaký ten dopis si s tím určitě odebřem, když jako není to vyložený nějak extra ostrý, ale na dopis to stačí. Pělka je dlouhá zhruba 7,5 cm a řezná část je zhruba 6,5 cm. A potom na tloušťku to má 1,4 zhruba, 1,4 mm. Tak, jdem zkusit první řezání. Pělka zatím řeže dobře. Tak, můžeme si to porovnat s Victorinoxem. Se řezal podstatně líp, ale to je teď jedno. Tahle pilka vypadá, že bude řezat. Zkusíme to ještě na jiném dřevě. Takže jak jsem dělal to předchozí video, tak ten Mikov neřezal skoro vůbec, nebo řezal hodně špatně. Ale mám tady stejné dřevo, co v předchozím videu, tak to zkusíme ještě na tom. Začíná trochu zadrhávat. Ale zkusím jim tlačit. Takže podobný problém jako u předchozího nožíku od Mikovu, ale tady ten vypadá, že řeže od něco lépe. Použiju teda obě ruce, protože už mě začíná bolet. Pozdě jsem to pauzl, ale zhruba, nevím, třeba 2.15 by to mohlo být. Já si chvilku odpočnu a porovnáme to ještě s Victorinoxem. Tak pro porovnání Victorinox. Byl teda mnohem lepší. Tak, aby to nevypadalo, že jsou zapřísálej fanda jenom Victorinoxu, tak jsem vzal i Leathermana.
Ale teď už mě trochu bolala ruka, takže už to může trošku zkreslovat, ale taky celkem dobrý výsledek. Takže tahle ta plka řeže, oproti tomu předchozímu Mikovu, co jsem testoval, řeže o trochu lépe, ale stejně je to dřina, třeba například oproti Victorinoxu nebo Leathermanu. Ještě jsem akorát zapomněl zmínit, jak se ta plka odvírá, ale jde to lehce, takže tohle to je dobrý. Plka není jištěná, ještě taková připomínka. Tak tady mám syrovější dřevo. Takže vidí, že se ta plka zase zasekává. Koukneme se na odvírák, na odvírání plechovek. Přiznám se, že jsem tady s tím odvírákem ještě nedělal, takže to bude pro mě premiéra, tak se jdem podívat na to, jak mě to půjde. Jo, jde to celkem dobře. A to, že to dělám poprvé. Takže odvírák funguje za mě dobře. Tak podíváme se na šroubovák. Nemohl jsem nic jiného najít, tak aspoň tohle to, takový provizorní řešení. Teďka už se ty plochý šroubky moc nedělají. Nebo šroubky s plochou hlavičkou. Takže to funguje celkem dobře, akorát teda není to vyloženě na silu, je cítit, že ten nůž pracuje, když se zabere, takže určitě není nic silového.
Dobře. Pivo se s tím navodem vří dobře. Tak, teď se podíváme na bodák. Je to trochu hůř, tak kdybyste to někdy používali, tak bacha na net. On není ostrý, takže nevím, jak mě to půjde. Většinou se setkávám s tím, že jsou ty bodáky, ty průbojníky jako takový, prostě jsou tady ostrý a tady ten není. Že to ani moc dobře nejde. Vypadá, že to do toho dřeva, a už je to skoro skrz, že to do toho dřeva moc není, že to bude spíš třeba na to, aby si člověk udělal dírku do opasku. A už jsou skrz. Tak. Takže to je bodák od Mikovu. Pro porovnání můžu ukázat na Victorinoxu. Ten jde odvírat docela v pohodě. A je ostrej tady. Takže i to vykružování by mělo být lepší. Pokud se to teda nezavře. A už jsme skrz. Ale to je daný teda tím, že tady je to ostrý a tam u toho ne. Ty vývrtky, akorát člověk musí být opatrný, protože se to docela hejbe. Tak se na to jdem podívat. Takže vývrtka bez problému. Tak dokončil jsem testování, tak to zkusím nějak stručně shrnout, tak začnu od nožíku. Za mě nenaschnou ani neurazí, udělají co udělat mají, takže by to mělo být v pohodě. Co se týče pilečky, tak to už jsem vlastně ukazoval na začátku videa, že se mě to prostě nelíbilo. To zpracování, pak to i podle toho vypadalo, s tou půlkou se mě řezalo špatně, dost jsem se s tím nadřel. Já mám celkově špatné zkušenosti s půlkama od Mikovu, takže za mě, pokud někdo chce Mikov, tak raději bez půlky.
Potom, co se týče tady toho odvíráku na lahve s tím šroubováčkem, tak za mě taky v pohodě, jenom se teda nesmí jít nějak na silu, ale to snad tady od nějakého takového malého nožíku ani nikdo nebude čekat. Tohle to jsem teda netestoval, ale tak to by mělo stáhnout drát, jako když už je nařízlej. Potom tady ten odvírák taky v pohodě. Vývrtka taky dobrá, akorát zase trošku se to hejbe, ale to víno se tahá takhle, takže by neměl být problém. A co se týče tady toho bodáku, tak taky splnil svůj účel, udělal co má, akorát většinou teda hejbají, že jsou tady jako ostřejší. No a to by bylo tak všechno tady k tomu nožíku. Zajímal by mě váš názor, takže budu rád za komentáře. A to už je tady pro to video všechno, takže díky za váš čas, díky za zhlédnutí a mějte se hezky.